Gol? Zapomeň na fotbal, Normene. Teď dávej pozor na... K jídlu. Oh, mamma mia! Co si to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Au! Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. A, ale ne! Pomoc! Hoří! Hoří! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisy a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku, Samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Normene. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Dveře jsou zablokované, je tu příliš mnoho krabic. Musím jít nahoru. Páni, ještě nikdy jsem nenesla tučňáka do schodu, ale všechno musí být někdy poprvé. Bude mi chutnat jídlo Udlis, bude mi chutnat jídlo Udlis. Proč jsem jen souhlasil? Udělá určitě zase ty plněné papriky. Je mi ne! Pomoc! Myslím, že bych měl zavolat požárníka sama. Tak jste zpátky. Jak to šlo? Nenašli jsme ho. Co? Požární hydrant? Ne, toho tučňáka. V obchodě Dillis Priceové došlo k požáru a Dillis s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. V obchodě Dillis Priceové došlo k požáru. Dillis s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. Ano, tak. Eli a Arnolde, vezměte si Venuši. Rozumím, Samé. Penny, Elvisy, my pojedem Jupiterem. Myslíš, že by to mohl být ten samý tučňák, Samé? Pravděpodobnost je dost vysoká, Elvisy. Se, Normene, Sam už je na cestě. Eli, my budeme hasit požár. Elvisy a Penny, vyjděte pro Dillis a tučňáka. Požárnice Philipsová, požárník Sam, vzduch 100%. To je ten tučňák! Rychle, Elvisy!
Tak ahoj, tučňáku. On smrdí jako ryba. Omlouvám se, že jsem nevrátil toho tučňáka do zoo. Myslel jsem si, že by chtěl bydlet u nás doma. Musíš vědět, jak se o zvíře starat, než si ho vezmeš k sobě domů, Norman. Zvířata jsou chována v zoo ve správném prostředí a starají se o ně odborní ošetřovatelé. A já jsem měla být opatrnější s těmi svíčkami, Same, a nezatala si ty dveře těmi krabicemi. Jsem si jistý, že už to nikdy neuděláš, Dill. Zůstaň tam, Gerete. Jelikož jsem dračí král, chci ještě provést pár posledních úprav. Když bude mít dračí král svého ohnivého draka, bude to největší král všech dob. Podívejte, můj drak. Ten je úžasný. Je skvělý. On hoří. Co? A žene se na nás. Ale ne. Jede přímo k nádraží. Myslím, že radši zavolám požárníka sama. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro besí. No, to jsou mi věci. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro besí. Moje besí je v tom přístřešku. Už je. Celý požár je uhašen a besí je v pořádku, pane. Děkuju, Same. No, Elí, sice jsem dneska nebyl v kouřové komoře, ale za to jsem bojoval s ohnivým drakem. To je pravda, Elvisy. Je, Minkote, vypadá to, že Norman dostane pořádně vyhubováno. Od požárníka Sama? Ne, něco horšího. Normane Price, nemohu ani uvěřit tomu, že si madem zapálil Nelly, velitele stanice Stýla. Měla byste vědět, že je to besí. Besí, velitele stanice Stýla, jak to? Promiň, mami, fakt jsem to neudělal schválně. Vím, že to byla nehoda, Normane, ale hrál jsi se sirkami a to je věc. Jsme připraveni? Požárník jsem připraven, pane. Požárnice Philipsová připravená. Požárník McKinley připraven. Požárnice Morrisová připravena. Mala by jedna připraven. No, to je uklidňující. Tak, představení může začít. Ahoj, Ponty Pandyjové! Výborně, Elvisy. Ano, výborně, Kridlinkne. Vždycky jsem věděl, že to dokážete. Tak vyklidíme pole. Zpátky na stanici. Jen doufám, že to Mike zvládne tak dobře jako já. Ahoj, Ponty Pandyjové. Chci vám představit nového člena své kapely. Brnkmistra 2000. Je to místo, které znám.
trochu rychleji, Joe. Jemine. To ne. Elvis opravdu takhle nehraje. Tati, musíš přestat. Někdo musí zavolat požárníka sama. Kytarový stroj Mikea Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Elvisi, ty a Ellie jeďte Jupiterem. Penny, ty a Arnold. Můžu s radostí oznámit, že je radar stoprocentně zdravý a spokojený. Hurá! Stejně to moc nechápu, Lizzy. Proč tedy radar nebyl poslední dobou ve své kůži? To netuším. Výborně, zaslouží si svou oblíbenou čokoládovou odměnu. Ne, Elvisi. Čokoláda může psům opravdu uškodit. Dával jsi mu poslední dobou hodně čokolády? No, ne. Jo, možná trochu. Záhada vyřešena. Trevor Evans visí z okraje útesu. Penny, ty a já pojedeme ve Venuši. Elvisi, zavolej Toma s vrtulníkem. Rozumím, samé. Jdi na to, chlapče, jsem na tebe pyšný. Už jsem jede požárník sám. Už ho vidím. Jaminkote. A jed. Musíš být opatrnější, Trevore. Mohl ses ošklivě poránit. Máš pravdu, Same. Myslím, že bych už neměl šplhat na stromy. Je to hlavně moje vina, že si lezl na ten strom, Trevore. Moc mě to mrzí. Potřebovali jsme jen najít tu lišku. Lišku? Je mi to vážně líto. Zapomněla jsem, že jsi mi říkala, že je to divoká šelma. Protože mi připadala jako pesk, tak jsem jí otevřela klec, abych jí nakrmila. Myslíš tuhle lišku? Ano, to je ona. Já a Norman jsme ji hledali, ale nemohli jsme ji nikde najít a vrátila se. Našla si sama cestu zpátky. Zdá se, že pochopila, že je čas na krmení. No, a zdá se, že jsou všichni spokojeni. To teda znamená, že tentokrát vlastně za nic nemůžu. Počkej chvilku. Řekl jsi, že některé lišky jsou jako psy. No, tahle možná nebyla. Nebo jsem měl možná na mysli jiné zvíře. Vlka? Pandu? Rybu? Jednorožce? Voda 100%. Arnolde, vypni elektřinu. Penny, ty pojď se mnou nahoru hasit. Rozumím, samé. Proud vypnut. Se mi to, sundal jsem si uniformu pro záchranu zvířat, jsem připraven hasit požár. Je mi líto, Elvisi, už je pozdě, požár je uhašen. Moment, není pozdě. Ale jak to, ano? Dala jsem spoustu pic do naší trouby a zapnula ji na maximum. Ale ne, možná tam taky hoří. Jsem na cestě. Vzduch 100%.
vypnout. Moc mě to mrzí. Poručil jsem všem nacpat plnou troubu. Asi jsem byl trochu rozkazovačný. Trochu? Vím, že jste se snažili pomoct dědovi Jamesi, ale měli jste počkat na rodiče, aby vám s tím pomohli. Promiň, Same, měli jsme na ně dávat větší pozor. A teď nebude mít dědeček žádnou pizzu na tu slavnost. Myslím, že vím, kde můžeme sehnat nějaké jídlo. Doufám, že Sam přinese brzo nějaké jídlo. Já taky. Mám vážně hrozný hlad. Sam už je tady. Co pak asi přinesl? Ale... No to mě teda podržte. To není možné. Bela Lasaňová. Bela Lasaňová. Bela Lasaňová. Tak ráda vás všechny zase vidím. A když řekl požárník Sam, že máte pohotovost, rozpálila jsem pec na pizzu. A udělala tolik pic, kolik mohla. Hurá!